Vítejte v Řevnicích, městečku vzdáleném asi 10 km od okraje Prahy v údolí řeky Berounky. Na jedné straně je chráněná krajinná oblast Český kras, na druhé straně přírodní park Hřebeny. Tady v Řevnicích je kompletní občanská vybavenost a vynikající dostupnost do Prahy. Na Smíchov se dostaneme autem i vlakem zhruba za půl hodiny. A rád bych vám tady představil dům k prodeji, který je jen pár metrů od centra města. Pojďte se podívat. Samotný dům má dispozici 3+KK. Zde v přízemí je navíc pěkný velký prostor, kde se dá zrekonstruovat a vestavět pěkná velká koupelna. Tady dole je zrekonstruovaný jak obývací pokoj, tak kuchyň. Nahoře jsou zrekonstruované oba dva pokoje a koupelna s toaletou. Dům je po rekonstrukci částečné. To znamená, že jsou zrekonstruované pokoje, dole jsou udělané kompletně rozvody vody, topení a plynu a částečně jsou vyměněné i elektrické kabely. Vzhledem k tomu, že je nově udělaná půdní vestavba, tak je i zateplená střecha. Komín je vyvložkovaný, okna v domě jsou plastová a na zahradě je udělaná i nová terasa. Co bude potřeba časem opravit nebo vyměnit, je střešní krytina, dole dodělat a zrekonstruovat prostor, kde může být koupelna, dále opravit předsíň a dodělat izolaci sklepa zvenčí. Na zahradě je dvoupatrový zděný zahradní domek, který je možné využívat třeba jako sklad na zahradní nářadí. Vzhledem k tomu, že zahrada poskytuje poměrně soukromí, je možné na ní trávit chvíle času, relaxace a pohody a třeba něco ugrilovat. Koupi domu doporučuji vzhledem k jeho vynikající dopravní dostupnosti do Prahy, ať už vlakem, autobusem nebo autem, dále vzhledem k tomu, že je umístěn uprostřed hezké přírody a také kvůli tomu, že je částečně zrekonstruovaný. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu a případně financování hypotečním úvěrem. Rád vás tady přivítám na prohlídce.